rozhodnutí v české justici. Městský soud v Praze po více než 8 letech zrušil konkurs na společnost Golf Ještěd. Podle soudu byla ústecká soudkyně Renata Zlámalová, která konkurs vyhlásila, podjatá. Důkazem byla i reportáž naší televize. Rodina Aleše Vébra dostala po revoluci zpět své pozemky pod Ještědem a začala tam provozovat golfový klub. Ústecký soud ale na něj vyhlásil konkurs a ochranka majitele vyhnala. Skutečně náš konkurs je čistý podvod. Po 8 letech pražský soud konkurs zatím nepravomocně zrušil. Soudkyně, která ho vyhlásila, byla prý podjatá. Soudkyně a správce konkurzní podstaty mohly být v takovém vztahu, který vyvolával důvodné pochybnosti o tom, že bude rozhodováno v té věci nestranně. Konkurzní soudkyně Zlámalová jmenovala totiž do funkce konkurzního správce Daniela Tonata, dnes nepravomocně odsouzeného za konkurzní podvody. Soudkyně si navíc od Tonata nechala zprostředkovat zájezd do Londýna. To bych se nemohla říct někomu komukoliv. Já to nevěděla, že je takový průšvihák. V rámci konkurzu byl golf prodán novým vlastníkům. Podle některých právníků by nyní měli původní majitelé nárok na odškodnění od státu. Ti ale chtějí zpět celý areál. My tvrdíme, že nyní jsme majitelé tohoto hřiště tak, jako jsme byli vždycky. Ústecká soudkyně Zlámalová, která právě zrušený konkurs vyhlásila, dnes nebrala telefon. Samotná ústecká soudkyně Zlámalová dál soudí. Její nadřízení už dříve řekli, že ji nemohou nijak potrestat, protože její jednání je promlčené. Ivan Berka a Jiří Hynek, televize Nova.